Духа Сына и Духа Святого. Аминь. Пане Ježíši, именем Своего Святого Духа, выполняй туда Слово, полк крижевую цесту, руку в руце с Тобой. Дякуємо Ти, что нас позвал. Просим Тебя, будь нашим сполуподобником. Укрижованный Ježíši. Křižovaný Ježíši. Smiluj se nad námi. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Skutečnosti tohoto světa. Podle
našich představ, jak zpíváme v písni nad tím pádem trnou v nebi andělové. Ale kdo ví, jaký má význam ve světle tvého království, protože je znamením odhodlanosti z tohoto pádu povstat, je znamením veliké síly milosti. Ty nám ji, Pane, ukazuješ při tom, když z tohoto pádu povstáváš a dáváš i nám důvěru, abychom neměli strach, když ležíme zrovna na zemi. Ukřižovaný Ježíši, ukřižovaný Ježíši. Thank you.
Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Stopy umučení, týrání na tvé tváři i na Veroničině rožce jsou skutečností tohoto světa. Láska, s kterou se k tobě Veronika obrací, kterou si ty už předem tiskl do jejího srdce. Láska, kterou pečetíš ty svým darem Veronice, je znamením větší skutečnosti, která není z tohoto světa. Lidské oči jsou uspůsobeny hledět na tvou tvář, zatím zmučenou, ale apoštolové ji nahoře v proměnění viděli zářící jako slunce. A je to tatáž tvář. Jenom my zrovna nejsme uschopni. Děkujeme ti, Pane, za Veroniku, za její ochotu, za její bleskovou rozhodnost. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Svojí láskou, svojí ochotou vypít kalich až do dna, aby z nám mohl otevřít své království. Ukřižovaný Ježíši, co nám má pomáhat dozrávat do té krále.
se snaží projevit lásku k tobě. Vedeš je k trpělivosti, aby se naučili milovat svoje děti, aby si všimli toho, co je na nich trápí, a aby ze života svého i svých dětí odstraňovali hřích. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Křižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Křižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi.
zase to, co vymyslel člověk. Utrpení pro druhého. Láska, která na to odpovídá modlitbou Otče odpustím, vždyť nevědí, co činí, je znamením nebeského království, které umí vítězit i nad zlobou. Ukřižovaný Ježíši, přijal si Lotra do svého království. A najednou se tato smrt rozjasňuje. Dělá zemětřesení v tom našem vědomí. Jednou se kámen odvalí od tvého hrobu, ale teď se odhaluje kámen, který brání člověku přístupu do tvého království. Činí to tvá láska, která je vyjádřena slovy dokonáno jest. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi.
i zvázní před silou jeho království. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Ukázal, že naše naděje leží až v záchodu.